Tato myšlenka se mi zalíbila. Více než polovina Evropanů, 51%, chce nahradit politiky umělou inteligencí nebo roboty. To je nejlepší, že ano? Jistě, nech nám vládne robot. A protože čím menší kompetence, tím větší korupce a tím větší touha po robotech a umělé inteligenci. Určitě. Vložit čip nebo ho vyměnit, možná namazat a je to. Ano? Teď vážně, jak se vám líbí tento nápad? Já jsem pro. Ano? Jsem pro. Vyměnit všechny tyto skorumpované národní zástupce, jak se jim říká, ano, za stroje. Jsem pro. V podstatě vložíš do něj program rozvoje zdravotnictví, mateřských škol, města. Samozřejmě i tam najdou nejrůznější mezery, jak to všechno jak udělat. Jak to vyladit. Ano, ano, začnou podplácet lidi, kteří se starají o tuto ano. inteligenci, ano? Ano, takzvané administrátory. Takže si myslíte, že to nebude fungovat? Ne. Egoismus najde mezery všude. Myslel jsem, že v zásadě něco najdeme. Také jsme našli cestu k nádherné budoucnosti. Co s tím, když mu není třeba stavět vily, chaty nepodplatí? Budeš stavět vily a chaty pro ostatní. Přesně tak. Nic se nestratí. Neutečeš před nápravou, jak vy říkáte. Ne. V zásadě bych pro takovou věc samozřejmě byl. Ale to není možné. Egoismus je rakovina. Takový rakovinový nádor, který nelze srovnávat s ničím jiným. Žije všude a ve všem. A zdá se, že nemůže být poražen. Už celé roky se takto snažíme porazit rakovinu. Egoismus v žádném případě. A jaká je tedy naše naděje? Až když se přesvědčíme, že ho nemůžeme porazit, pozvedneme ruce nahoru. A to je nejdůležitější ano, okamžik, samozřejmě. A bez ohledu na to, co říkáte, když vysvětlujete spojení mezi námi lásku, miluj bližního svého, vy stejně všechno chápete, že tato úsilí povedou k tomu, že člověk k uvědomění zla. Usilujeme o dobro, abychom pochopili, že ho nemůžeme dosáhnout. A pak budeme muset hledat východisko. A tak či tak toho není možné dosáhnout po zemských podmínkách. Na zemi nic nevytvoříme. Našimi metodami, našimi silami, naší přirozeností nic. To znamená, že všechno tvoříme právě egoismem, že? Můžeš skládat a dělat cokoliv, vždy z toho vyjde kulomet. Až tak? Ano. Aj, aj. Dobře. Nemůžeme nahradit politiky umělou inteligencí? Nemůžeme porazit egoismus? Může se nahradit a uvidíme, k jaké transformaci dojde. Můžeš to zkoušet ze všech stran. Stejně zjistíš, že si egoismus našel mezeru a někdo se ho snaží podplatit. A tak to nám pořád vládne. A váš závěr? Pouze se obrátit k jeho tvůrci. K výrobci egoismu. Ke stvořiteli. Protože jej stvořil stvořitel. Egoismus je největší silou přírody, která vše ovládá a udržuje v sobě. Obrať se na stvořitele, on napraví egoismus. Takže ty si ho dal tak, jak si ho udělal, tak si ho i vezmi. Ano. Ano, záleží jen na naší touze. A nevadí, že nevidíme stvořitele, necítíme ho jen ne, tak? Ne, ne, na tom nezáleží. Pros ho, aby ho odstranil. Takže hlavním úkolem je nenávidět egoismus. Ano.